Člověk neberu. Ty divný pe. Hej, čau, hoši, lovíte tady? No, jo. neberou. Ty vole, moc brzo ráno, no. Au. Jo, ne, už jsem tady na severu. Jo, už jste vidím, čau. Je, čau, jak jsi máš. Jo, dobrý. Hej, čau, Lenochode, máš hustýho koně novýho? Jo, tady je to tak krásný, že? Jo, je to moc krásný výhled. Hele, jo. Že mě neschodíš dolů. Ne, to nehrozí. Jo, máme ju tady. Počkáme těch 10 minut, ať máme vyšší jako payout z toho. Mm. Jo, ale hlavně jí na to, nezabij, a ty jo, živa. Jo, to ne, ale ty čumko! Dobrý, hej, co jsi to udělal? Já jsem v klidu, já ti říkám, jsem... Ale ty jsi čau. Hej, už mě nebudeš zabíjet. Uga. Ale dobrý den, vy tady nabízíte ty taxi služby nějaké? Ano, dobrý den. New Auto taxi služby, kam to bude? Já bych prosil Tumblr víc, jeden lístek. Tumblr víc, dobře. Tak jo, tak... A tam zdoláčů to bude. Dobře, určitě, až tam budeme, teďka jsem tak nějak víte, bez ruky. dobrý, v pořádku. Právě, no, jako, nejvíc se mi líbila asi ta ženská na tom balkoně, v těch bikinách, Dobrý kozeměl. No. Yeah. Jo, přesně tak. Já mám přinět svůj práce. Ne, to se radši zabiju. Jo, to jo, Jero nebo! Ty vole. Ještě že je pryč, ty vole. A já vám chci ukázat můj vodopád. Ty vole, Magile, pojď někoho zabít, mám chuť někoho praštit. Já se jdu radši rybařit, hele. A tak už do piče, no. No, tak jo, no. Takže chvilku potrvá toto. No ne, trafme si... Hey, hello, to my little friend! No ty wow, to je macek. Ne, jakožto symbol milého přátelství, tady ti daru rybu. Děkuji, to jsi nemusel. Yeah, čo, Magile, co toho píkáš? Masička. Masičko, tak se nechutná, vypadá dobře. Jo. Magile, chceš jít v nějaký meso, že teďka jdem dělat? Teďko nemůžu, opíkám si masička. Dobrá, tak když tak řeknu. Tak masičko si opíkáš, jo? No, máš si problém. Moje temná éra začíná. To je tak krásný výhled, ty vole. Pane bože, nový Heavens! Takže 10 pif, jo? Jo, 10, ale přesně. Tak jo, jasný. Ty vole, jsi si vzpomněl, já mám rozdělenou Bounty Hunter misi, tak se měj. Jak prdele, ty jsi našle na 10. Tyve, co děláš, jak už mě odnes, ne? A tak jsou devilmary, tak potřebuji tak nahnat čas, ne? Ty vole. Musím toho využít. Co mi kroutí záda, dělej. Ahoj, já jsem až se budu vyhlávat z mého kanálu. Jsi ty goldy! Ve ticho, to nějaký zajímavější díl z Galacticraft. Ale držte piču, vy nemáte prachy, tak si pak nestěžujte, kurvy. Kdo vám to zaplatil, co? Nedělej, mám jeden dolar. A kdo vám ten vstup zaplatil, co? Kdo tady jako jediný furt dělá Bounty Huntera, co? Vy jste furt jenom flákáte, kurvy nevydělávačky. Ty vole, tam být někde tady, to prdele. Že by tady... Ne, tady nic. Tak tady. Taky nic. Takže by to bylo... Že by to bylo tady? Ne, furt nic. Kde je ta collectible? TAMHLE COLLECTIBLE GERONIMO! Počkej, kdeže? Paníku, já tě mám tak strašně ráda, jsi prostě můj život, s tebou mě baví svět. Ty normálně, ty kdybys umřel, prostě, tak... Já bych to nevzadla, abych prostě umřela taky. Prostě. GG. Ty vole, Kvinku, já tě mám tak ty vole! Ty píčo! Co to vidím? Ne. Čak. Teď se tě čistí. Ty vole! To je...
To je strašný. Koni, normálně tak je špinavej, to nemůžeš být prostě. Tyve, běžte z kojene, jinak to nestihneme. Uvidíte, madam, kurva, tady se jezdí! Hodnej, Pepík, hodnej. Ty vole, ty máš asi novýho koně? Jo, tak, no, mám, no. Krásný je, ne? Ty vole, kolik jsi už měla? Vyjmenuj mi je. 58. Honza, Pepa, Čokobo, Negrke, Bab, Lidl, Hvězda, Pičo.